Tak, já vás vítám u mého dalšího videa, tentokrát je to zase tutoriál a ukážeme si, jak dáme intro před video. Tak, můžeme začít. Takže zapneme si internet, najdete si ClickSpress, kdyby to někdo nenašel, bude to v popisu videa. No, musíte se tu jako registrovat, takže dáte register. Napíšete pořád stejný jméno. Třeba napíšete si sem, nevím, Mickey Mouse 1, 2, 3 a napíšete to až sem. No, tady dáte e-mailovou adresu, heslo, druhý jako heslo, tady ho zopakujete, dáte, kde jako bydlíte, v Austrálii nebo kde, no, pak dáte register, budete to mít a můžete dát login a normálně se tady přihlásit. Já už jsem tady přihlášený, takže teďko to zastavím. Jsem tu, ale o nic jste nepřišli, protože jak se přihlásíte, tak budete mít tu stránku jako já, budete tady mít to Automate Template. No a tady jako ve ostatních stránkách nic není. Teda aspoň já to nepoužívám. Já jediné, co používám, je tuto a tuto. Takže teď vám ukážu, jak to dělám já. Takže tady to všechno, to je za peníze. To free template je zadarmo, tak na to kliknete. Jestli si chcete něco vzít za peníze, tak tady. Jedno asi stojí euro nebo kolik. Já si to nekupuju. Tak, dáte si třeba, nevím, tuto je dobrý nebo tuto. Tak dáte třeba tuto, jo. Tady se vám to video přehraje. No, dáte next. I agree. Tady si můžete vybrat barvu. Blue, green, yellow, red, purple, modrou, zelenou, žlutou, červenou, fialovou nebo jakou. No, tady si napíšete třeba Assassin's Creed. To bude nahoře. A dolů si dáte třeba Far Cry 3. Tady si vyberete song. Počkat, mám to trochu zeslaben. Takhle si můžete vybrat, no já si nechám třeba tu trojku, dám next. Dáte submit order, tuto nedávejte. A vidíte, tady to budete mít napsané nahoře, máte to modrý, máte třetí písničku, no, máte to zadarmo a dáte tuto. Tak, teďko tady máte Facebook, že jste si udělali tuto, no, a bla bla bla. Tak, dáte mi accounts. Tak, teďko si to pustí, já už jich tady mám 6. Dám to první. Tuto první vždycky, když tam budete mít, to je to nejnovější. Tak takhle, no a přehraje se vám to. Mně si strašně seká počítač, protože ho budu muset celé jako vyčistit, takže to přehrávat nebudu, ale vám to půjde. A pak když dáte tuto, tak se vám to stáhne a tuto budete potřebovat Windows Movie Maker. Tak, já to pustím. Tak. A teď by se to mělo pustit, akorát to strašně trvá, protože ten počítač je strašně pomalej. No. A sem si vložíte to intro a sem
si dáte to video. A pak dáte akorát tady play a budete to mít. Nejdřív bude to intro a tuto. Pak si to uložíte do dokumentu nějak, myslím, že tu tím. No, dáte to, takhle si to uložíte. No a pak už akorát jdete sem. Máte to tady v dokumentech, nevím, co tam budete mít. Pak akorát otevřete vyhledávač. Napíšete to tam YouTube. No. Musíte se přihlásit, já už jsem přihlášený. Dáte nahrát. No. Dáte vybrat. No. Dáte ty dokumenty. No a tady kam si to prostě uložíte, tak tam to prostě budete mít, dáte otevřít, no a dostanete to na YouTube. No, to je asi ode mě vše a já se s vámi loučím.